Bezvadný. Honzo, možná bychom se mohli dotknout jenom tématu toho, my jsme tady zmínili, že existuje nějaký IOLDP. IOLDP je vlastně dokument, který eviduje veškeré vlastní informace, nebo je to vlastně výpis z toho, co vás Česká správa sociálního zabezpečení vlastně všechno eviduje a na základě čeho ona potom vlastně ten důchod vám počítá. O ten informační list si můžete každý rok zdarma zažádat, takže můžete zdarma poslat buď přes žádost do datové schránky, anebo samozřejmě můžete i klasicky obyčejně poštou, jednoduchou žádanku na Českou správu sociálního zabezpečení. Pokud byste nemohli tu žádanku najít, tak na našich stránkách www.cimpel.cz sekci e-shop, tak u knížky do důchodu s rentou vlastně tak je tenhle ten formulář k dispozici, takže vám ho pošleme, můžete ho vyplnit a na sociálku poslat. Oni vám to IODP pošlou a pak teda něco nastane, nebo může něco nastat. Jeden z těch variant, která může nastat, je tady otázka, kterou pokládá Jirka Pecuch. Pokud je v IOLDP mezera, to znamená, chybí mi tam nějaká ta započtená doba, třeba z důvodu studentského pobytu v zahraničí, anebo samozřejmě můžete si doplnit cokoliv, jo? Chybí jim tam zaníst mateřskou nebo dobu vašeho studia a tak dál, tak existuje nějaká varianta, jak to dá do pořádku, tak jak to je, Honzo, s těma dírama v tom IOLDP. Za prvý, moje první otázka, stává se to vůbec? Je možný, že by tam něco nebylo? A když už se to stane, dá se s tím něco dělat, nebo je to prostě jednou provždy pryč? Tak na první otázku, stává se to? Stává se to v 90% případů, který člověk vidí. A dokonce tam mám i já, máš to tam i ty. A má to tam, řekněme, 95% lidí, kteří nás právě poslouchají. A rozhodně se s tím dá něco dělat. A to, že v tom IODP nevidíte všechno, je naprosto běžný. Nedělejte si z toho velkou hlavu, ale na druhou stranu si rozhodně zajistěte dokumenty, které vám potvrdí, co jste v té době dělali. A to, co zase doporučuju svým klientům vždycky, no našim klientům, je to, aby si založili desky, na které napíšou důchod, a do nich si ukládají veškeré věci a veškeré potvrzení, které k tomu důchodu můžou sehnat. Proč? Protože i když ty potvrzení seženete dneska, tak vám to tam ta sociálka pravděpodobně nedoplní. Je to takový paradox, kdy člověk samozřejmě si chce udělat ty věci do pořádku, chce, aby ta sociálka měla všechno v pořádku a nese jim to tam a říká jim, hele, já tady mám ty dokumenty, můžete mi to zahrnout do toho. A oni vám na to řeknou, ne. Přijďte s tím až v době, kdy budete žádat o ten důchod. A je to nejčastější odpověď. Samozřejmě jsou výjimky, kdy vám to tam započítají, kdy vám to tam nějaká pracovnice nebo nějaký pracovník přidá. Ale víceméně to, proč se to neděje, je hlavně z důvodu časové tíženosti. Oni mají té práce strašně moc a pokud by se měli zabývat každým člověkem, který přijde, a teď to budu bagatelizovat, ale pokud přijdu se třema dny, které mi chybí v IOLDP a za měsíc přijdu s dalšími třemi dny, které jsem dokázal doložit, tak se z toho zblázní, jo, a nedokážou to vůbec zpracovat. Jo. Takže proto připravte si desky, do těch si dejte všechny tyhle potvrzení. Typicky, pokud jste studovali a to studium tam není, sežeňte si, nebo vemte si maturitní vysvědčení, dejte si do těch desek kopii. Pokud jste byli na vysoké škole a nedokončili jste ji, dejte si tam index a ideálně si nechte z té vysoké školy poslat potvrzení o studiu. Založte si to tam a je to. Pokud tam máte nějaké doby, kdy jste byl u zaměstnavatele, vy to víte, ale na té sociálce to není. Vemte si pracovní smlouvy z té doby, dejte si tam kopii. Případně si tam dejte i výplatní pásky úplně ideálně. Založte si je do toho šanonu a vy chvíli budete žádat o ten důchod, přijdete na sociálku, dáte jim žádat o důchod a tyhle desky. A máte vyřešeno.
Tak to si myslím, že je důležitá poznámka. Honzo, Dáša se tady ptá, jestli existuje nějaká dobrovolně placená doba důchodového pojištění, například po dobu, kdy třeba jsem na dlouho letý dovolený, nebo já bych si tomu dovolil doplnit třeba situaci, kdy mám třeba klienty, kteří exitovali, prodali svoji společnost ve věku před 60. rokem věku, v 55, 57, a vlastně jsou samoplátci, teda platí si vlastně to pojištění sami a nechodí klasicky do zaměstnání, nemají DPČ, protože prostě třeba žijou, právě mají svoji rentu nebo mají příjmy z pronájmu, že, který se taky nezapočítávají. Tak jak je to s tímhle? Můžu být samopláce, můžu si to tím prodlužovat, nebo jak to vypadá, jak to funguje? A jakou výši příjmu mi započítají vlastně třeba v takovém případě? To jsou dvě rozdílné věci. Můžu si platit to dobrovolné pojištění? Můžu si ho platit až 15 let, to znamená, já dneska můžu si říct, hele, vyhrál jsem miliardu ve sportce, už nebudu chodit do práce, ale chci ten důchod, tak si budu platit soukromý pojištění, sociální, a můžu ho 15 let platit bez udání důvodu a úplně v pohodě. Můžu ho dokonce doplatit i zpětně, to znamená, pokud třeba jsem byl někde pryč, právě třeba na Dovče, byl jsem tam půl roku, přitom jsem neměl pracovní smlouvu, neměl jsem dovolenou, tak můžu doplatit až rok zpětně. Zase, bez udání důvodu. Víc ne. Pokud ale jsem třeba byl na tom úřadu práce, byl jsem tam už dlouho na té nepodpoře, nebo bez podpory, třeba 2 roky, a počase se mi začalo dařit, měl jsem víc peněz a chtěl bych si ten rok třeba, co mi tam visí, doplatit, tak z tohohle vyjmenovaného důvodu si ho doplatit můžu. Ale jsou konkrétní vyjmenované důvody, jsou vyjmenované v zákoně, ze kterých můžu doplatit to počně zpětně i dál než jeden rok, ale opravdu těch důvodů je málo. Jo, typicky je právě třeba ten úřad práce. Nebo jsou to doby studií? Mám tady k tomu doplňující dotaz, jak moc třeba ta případná mezera v tom ILDP, která by vznikla jakýmkoliv způsobem, ovlivní výši toho důchodu? Výši důchodu to ovlivní ve dvou směrech. V tom prvním směru je to za každých 365 dní pojištění, vy máte nárok na 1,5% z výpočtového základu. To znamená, to je to první. A to druhé zvýšení nebo snížení je to, že pokud jste v té době vydělával nebo nevydělával, vám ovlivňuje výši toho vyměřovacího základu. Já se jenom s dovolením vrátím k tomu, co jsi ještě zmínil předtím. Protože ty jsi říkal, jestli to, když si to dobrovolný pojištění platím, tak kolik mi započítají. A tady je důležité říct, že v případě, že si platím dobrovolný pojištění, tak se mi započítává ta doba, ale žádný příjem. A není možný to nijak ovlivnit. Je jedno, jestli budu platit 100 000 nebo 2 000, vždycky mi započítá jako vyměřovací základ 0. To znamená, mám odpracovaný roky, ale v úzovkách, která mi to snižuje, ten dlouhodobý pracovní příjem, pokud prostě jsem třeba byl majitel firmy, prodal jsem jí, měl jsem do té doby příjem 150-200 tisíc korun měsíčně, a najednou teda vlastně teda nemám ten příjem, žiju už ale teda z té renty a z peněz, který jsem získal z toho prodeje, tak pokud si budu platit, budu tím samoplácem, tak vlastně teda budu mít nárok na důchod, nepřijdu o ten nárok, i když budu 10 let třeba nepracovat, budu cestovat, ale ten příjem, ten důchod bude určitě nižší, než kdybych prostě pracoval za těch 200 tisíc měsíčně až do toho konce, tak. Nebo až do toho starobního důchodu. To je důležitá poznámka, si myslím. Dobře, perfektní.